další zprávy o novém Star Treku. Bude tam i scéna zobrazující Spokovo zrození. Víc by mě zajímala scéna o Spokově početí. Ale dity, pro Vulkánce je totiž akt páření neboli ponfár intimní záležitostí. I tak bych rád znal podrobnosti. Matka byla člověk, otec Vulkánec, jak ho počali? Možná s tím šli na kliniku. Představte si Spokova taťku v komůrce s časákem necudný doušek, špičatých oušek. Proč to mají všichni ve Star Treku na stejném místě? Žádná mimozemšťanka kapitánu Kirkovi neřekla fuj, strkáš mi ho do nosu. Ahoj, pomoc prosím, psala jsem e-mail a zasekla se mi klávesa a teď to řve jen. Co jsi do toho vylila? Vůbec nic. Jen kolu. A jogurt. Možná lak na nechty? Já se na to mrknu. Pánové, intouskej zpravodaj právě hlásí, že Fishman, Chen, Chowdhury a McNair nepůjdou na univerzitní fyzikální olympiádu. Nekecej, a proč? Založili si vokální kvarteto, se kterým budou od teďka vystupovat v Disneylandu. Takže vy ve vašem světě vlastně platíte za borce. Za těžký borce. Potom bude tenhle rok náš, když jsou ti čtyři ze hry, všichni soupeři kleknou před zodem. Kdo to je? Padou z Kryptonu, to je složitý. Ale poutaví. Se mnou nepočítejte. Cože, proč? Mám snad plýtvat svou inteligencí na nějaké kýčovité soutěži? Chtěl bys po Picassovi kreslit omalovánky? Po Noa Webstrově luštit křížovky? Po Žaku Kustovovi házet si žabky? No tak, v týmu musí být čtyři, no a my jsme čtyři. Podle téhle logiky bychom i měli hrát bridge, zkoušet v kvartetu a zkusit si olympijskou soutěž čtyř bobů. Tak na tu bych prosila lístky. Ale Sheldne, mám ti snad citovat poslední Spokova slova na tomhle světě? Jenom to ne. Potřeba většiny převažuje potřeby menšiny jedinců. Sakra, no tak jo.